Ale to, co je podstatné, jsou ty souvislosti, ty dnešní souvislosti, protože to, co se děje, je velmi, velmi znepokojivý. To, že o něčem začne mluvit generál Řehka nebo generál Pavel, to nejsou náhody. Tohle nejsou nějací myslitelé, kteří by promýšleli, přicházeli s nějakými nápady. Ne, to jsou lidi, kteří dostávají instrukce. A tady skutečně, když se podíváme do jiných evropských zemí, tak vidíme, že podobné nápady se objevují. Německo, Francie. Objevují se leckde jinde. Občas máte nějakého toho generála, který říká, musíme se připravit na válku, do 3 let je reálná válka s Ruskem. To jsou věci, které přichází v posledních měsících ze západní Evropy. A takže když to u nás říká generál Řehka, tak to znamená, že skutečně je určitá nadnárodní struktura, patrně v rámci NATO, patrně v rámci nějakých neformálních setkání těchto lidí, kde si tyhle věci prostě, kde spolu tyhle věci probírají. No a úkol jasný, prostě připravit společnost na válku. A ono jako na první, ono to zní tak vlastně šíleně, že si říkáte, to snad ani přece nemůže být pravda. Prostě, aby středoevropské státy, Česká republika, pobaltské státy, Slovensko, Polsko vedly válku s jadernou mocností, s Ruskem, po tom, co vidíme, jak vypadá ta válka na Ukrajině, jo, co to vlastně s tou Ukrajinou udělalo, jak jí to naprosto zničilo, tak si, byste si řekli, že žádný soudný člověk přece nemůže něco takového chtít. Na druhou stranu, my mluvíme o elitě, která dokázala Evropě nadiktovat Green Deal, který prostě zase, každý soudný člověk viděl, že to je nesmysl, že prostě ty věci, které se dějí v Green Dealu, nás skutečně budou ničit. To není něco, že byste to zjistili po 5 letech uskutečňování. Od začátku to bylo zřejmé. Tadle elita dokázala zdravé mladé lidi povinně očkovat. A zase, od začátku bylo zřejmé, že to očkování proti covidu nepřinese to, že by je ochránilo. Jo? Že prostě, jo, že by to ty lidi skutečně potřebovali. Tím chci říct, ti lidé, kteří jsou dnes u vesla, dostávají noty, které na první pohled jsou naprosto šílené, utopické, no oni je uskutečňují. Takže já se skutečně bojím. Já se skutečně bojím toho, co nás čeká, a oceňuju samozřejmě to, co udělal Robert Fico, který prostě den před tím pařížským setkáním řekl, běhám jim ráz po zádech a zaručuju vám, že prostě žádní slovenští vojáci nepůjdou na Ukrajinu. Oni pak, ti komentátoři, si z něj trochu dělali legraci, říkali, Fico hraje nějakou svou domácí hru. Ne, bylo to přesně tak. A když se teďkon byl řecký premiér, dával rozhovor nějakému řeckému médiu a tam vlastně z toho rozhovoru vyplynulo, které ty státy byly připraveny skutečně poslat tam ty vojáky. A tam je to zajímavá koalice, když se na to podíváme geograficky, je to zajímavé, to znamená, je to samozřejmě Velká Británie, která už je tam vlastně má. Ono se pak ukázalo, že je tam totiž mají, ne že by byli přímo v těch bojových situacích na frontě. Jsou samozřejmě za linii fronty a hlavně obsluhují ty sofistikované raketové systémy. To naprášel Scholz. To naprášel německý premiér, německý kancléř Scholz a všichni ho za to nenávidí. Jo? Takže Angličani je tam mají a patrně je tam mají i Francouzi. Jo? Takže Angličani, ty už jsou tímhle způsobem angažovaní, ale oni, když by byli angažovaní dál, tak budou angažovaní tímhle způsobem. Oni tam nepošlou prostě lidi, kteří skutečně by byli v bojových situacích. Ale ti, kdo to dále podporovali, byl takový ten baltský blok, Polsko, Estonsko, Litva, Lotyšsko. Jo? Tyhle státy byly připraveni, jsou připraveni je tam vyslat. A co je zajímavé, kdo byl jednoznačně proti, byly zase státy jižní. To znamená, my máme tu východní frontu na Tjáckou, máme najednou rozděleno na severní část, která je schopná úplně všeho. Ty lidi se buď zbláznili, nebo jsou tak v zajetí prostě těch anglosaských struktur, že už nedokážou reálně uvažovat. Ale pak máme Maďary, kteří v Paříži ani nebyli. A samozřejmě od Orbána nelze čekat, že by cokoliv takového podpořil. Ale dokonce Rumuni, Bulhaři, Řekové, Turci. Řekli jasně, že do tohohle nejdou. Jo, takže se tam ukázala prostě tady ta jižní část, kde si zachovávají nějaký zdravý rozum. No a pak tam byli takový ti, kteří se jasně nevyslovili. To znamená, to byli ti naši, že jo, kteří prostě neřekli. Jsem se teď chtěla zeptat, no kde jsme my v tomhle dělení? Ani ne, dokonce ministryně Černochová popírala, že by se o něčem takovém tam diskutovalo, ale udělala to nešikovně před tou tiskovkou Macrona, který řekl, že se tam diskutovaly ty věci. A já samozřejmě o téhle vládě nemůžeme mít žádné iluze, jako oni by byli také schopni úplně všeho. Tam je prostě zajímavý, že všechny ty věci, které byly rozhodnuty, které jsou právě ty utopický, šílený, najednou projdou
tak zvláštně. Už to přijde, často ani není potřeba rozhodnutí parlamentu. A když je rozhodnutí parlamentu, tak se řekne, to už je dohodnuto na evropské úrovni. A tady už jako není o čem diskutovat. To jsme si rozhodli se spojenci a jsme přece spolehlivý spojenec, ne? Tak to přece nemůžeme teďkon zpochybňovat. No a když tímhle způsobem budou uvažovat, tak oni jsou schopni ratifikovat úplně všechno. A to se bohužel týká i strany ANO. Uvědomme si, že tahle strana je skutečně režimní. To, jak se chovali při ratifikaci té česko-americké obranné smlouvy, byla přesně tahle logika, kdy řekli, podívejte se všichni, nám se to moc nezdá, možná je to zbytečný, nevidíme smysl, ale když už to všichni mají něco podobného, proč bychom to neměli mít my? Takhle oni uvažujou. Jo? A takže já myslím, že ta hrozba je naprosto reálná. Zatím pořád platí, že jakékoliv vyslání našich vojáků musí schválit parlament. Ale když vidím, jak ten parlament funguje, a co všechno se ještě dá na té legislativní úrovni jako zařídit, tak obavy jsou na místě a je potřeba teda, aby tahle věc jen tak bez dalšího neprošla. Tak ona se v tomto chystá vlastně i změna ústavy, nebo jsou takové úvahy, aby právě nemusela parlament schvalovat, ale aby to mohla udělat sama vláda, to vyslání jednak našich vojáků do zahraničí a jednak zahraničních vojáků na naše území. Oni usilují o nějaký generální mandát. Já vím, že to se prostě hodně řešilo v případě misí. Jo? Že vlastně to ty vojáci, no, ministerstvo obrany na to dlouhodobě tlačilo, aby byl nějaký generální mandát. To znamená, aby parlament udělal nějaké rozhodnutí a v rámci toho rozhodnutí už si oni vlastně mohli udělat cokoliv. Jo? Takže myslím si, že tohle je myšlenka, která samozřejmě je nebezpečná. A byla nebezpečná už předtím, ale teď, když najednou je reálný, že by skutečně jsou tu lidi, kteří si myslejí, že by jsme mohli vést válku s Ruskem. Tak to je v podstatě, my mluvíme dneska už o přežití toho našeho národa. Jo? Tohle jako, já nemám vůbec nějaké pochybnosti o tom, že ti anglosasové, ty Britové, Američani, ty uvažují o světu tak cynicky, že pro ně je takový východoevropský konflikt něco, co vlastně je představitelný, co by se jako nějakým způsobem dalo hrát, a v jejich prostě pojetí východní Evropa samozřejmě zahrnuje i nás. Takže... Ale vlastně z toho, co ty říkáš, znamená, že ty anglosaský národy budou stát někde v pozadí u raket, u těchto systémů, řídit to, ale vlastně do těch bojů by měly jít opravdu ty slovanské národy. No, oni potřebují potravu pro kanony, takže jako to mají na Ukrajině, že jo? Tam je to přesně ten model ukrajinský, generalizace z obecnění ukrajinského modelu, jo. Nejsem si ale jistý tím, že to setkání v té Paříži, že bylo v americké režii nebo v anglosaské režii. Tady se mi zdá, že se snaží jakoby Macron emancipovat nějakou část těch globálních elit trochu od těch a převzít jakoby určitou vůči úlohu, alespoň v Evropě. Fakticky to, jakoby, nebo politicky ve vztahu k Ukrajině to a Rusku hlavně tedy, to samozřejmě žádný velký rozdíl není, jo, ale zdá se, že to je trošku v jeho režii. Tohle je vlastně to nejhorší na tom, jo, protože anglosasové to rozjeli, tu válku na Ukrajině. A teď ty Američani spíš by to brzdili. Američany už to nebaví vlastně, jo. Prostě jo, řekněme jedno zjednodušeně, že to je nebaví, jo, že ty republikáni to vidí trochu jinak, připadá jim, že je to drahý a tak dále a tak dále. Jenomže teď se toho vlastně, teď tady vzniká taková úplně monster aliance příšer, kdy se toho začínají chytat takový ty kovaný Evropani, kteří říkají, tím, že je ta válka, tak my najednou máme velký projekt, který sjednotí Evropu. Jo? To znamená, Macron dlouhá léta mluvil opovržlivě o NATO. Říkal, ty jsou ve stavu mozkové smrti. A mluvil velmi jako vznosně o evropské strategické autonomii. A já to najednou vidím, že on vidí ten velkou příležitost vytvořit vojenskou Evropu právě na tom, že ty Američani odcházejí. Takže on se spojil s Brity, který mají úplně jiný zájmy. To znamená britský euroskeptici, francouzský eurofederalisti a pak prostě polský, řekněme, rusofobové, se spojili tady na této otázce. A o to je to hrozivější. Ale dovedete to je hrozně silná aliance. Ale dovedete si představit, že by válka proti Rusku spojovala Evropu, bylo by už co vůbec spojovat. Potom, co by teda ta válka nějakým způsobem po nějaké době skončila. Ale jako bylo by tohle vůbec možné? Z hlediska racionálního samozřejmě ne. Ale zase podívejte se na tu konstrukci toho Green Dealu. To znamená, ta otázka bude, když tohle uskutečníme, bude tady co vyrábět, bude tady co pěstovat? Otázka je ne.
Ale stejně se to uskutečňuje. Takže oni si můžou vlastně prohlásit, to je, ono se tomu někdy říká magický myšlení, že jo, ty jejich ideologie.